Studenti Dvořákova gymnázia a obchodní akademie absolvovali ještě před Velikonocemi písemné maturitní zkoušky z českého jazyka. Studenti čtvrtých ročníků si vybírali ze čtyř témat to, které jim nejvíce vyhovovalo a které si pak snažili co nejlépe zpracovat. Mohli psát dopis Janu Amosu Komenskému o rozdílech ve školství v jeho době a dnes, libovolný publicistický útvar ze zimních olympijských her v Naganu, zamyšlení nad tím, kdy je vlastně člověk dospělý, nebo volný slohový útvar na téma vztahu člověka ke zvířatům. Na studenty ještě letos v dubnu čekají srovnávací maturitní písemné zkoušky, což je akce Ministerstva školství. Jejímž cílem je porovnání znalostí z českého jazyka, matematiky a cizího jazyka na jednotlivých středních školách. Tyto testy mají výborný ukazatel úspěšnosti, percentil, který určuje, kolik je horších studentů. Například percentil 80 znamená, že student je mezi prvními 20. Srovnávací testy budou probíhat celostátně ve všech maturitních třídách. Do budoucna je cílem těchto testů, aby studenti mohli být přijímáni na vysoké školy na základě výsledků u maturitních zkoušek a nemuseli se podrobovat dalším přijímacím zkouškám. 20. dubna proběhnou na Dvořákově gymnáziu přijímací zkoušky do Primy.